Já ti řeknu k čemu. O, nazdárek, zastihli jste mě v mém uhlíkově neutrálním tričku s hesly jako hamba nám, vím to nejlíp, kdo se to uprd, všechny krávy z Velkochovů. Jo, chci vzkázat milionům a milionům vašich diváků jediné. Chtěj, aby zmlknul! Jestli dáš nesvářené lidi něco dohromady, pak jedině vánoční svátky. Byl to pro nás balvan, strašný vele altán, když zřítil se i s lidmi v ten den. Tam starosta byl, co vše zavinil, který jmenoval se kdys Van Houten.